Pozor, mě s malou. Oba máte low, oni mají mnohem víc. Kubo, ty si healuj. Pohodička, mám. Nebo mu dej kombo. Ohos! Velpaj tož. Čau. Dnes tu mám pre teba ďalší zo strik z SGčkových UHC runu. Myslím, že u tejto série toho netreba veľa obkecávať, takže sa môžeme rovno pustiť do hry. Enjoy. Ty vole, kahu. Jak to, že sa tak spanujú vedľa sebe. Čau, chalani. Dobre, štvorky nepadajú, takže berám trojku. Protection 4 konečne, nejaké štvorky padajú. Ja som že bez protectionu, môžem robiť nové boty. Zdálo, že som kopkal trošku víc toho zlatička. Konečne padne sharp 3, špadne sharp 3, tak budem mať 5. Ty vole, dobře. No mi nepadajú protection na boty. Zoberám protection 2, no. Dep 3 prot 3, môže byť. Tu enchantě. Tak je zap. Oš, ty vole, dominance, vole. Já jsem zahatěl do kejvky. No. Cítím win? Myslíš, že je to na win dneska? Mohlo by to byť, akože, já bych se velmi potěšil. Tipci. Mhm. No, týpek, ale. Ale sám? O ten bude zdrhat, čo? Za tebou je týpek. Nemám rode ja. To bude dlhý fight. Čekám v sandwich, jo. Nezastavíš na chvilku, ja si chcem urobiť rod. Jo. Práca. Zada. Bacha, nech zozadná mne to pene. No jo, ja som ho zhodil do prdele, toho typka. Na turns. Klasika. Mám hos. Mám tu typka? Typka dvoch. Budem potrebať pomoc. Shit, zapadol som. Medvídek, bab. Posílám tě tam. Pěkně. Pojď. To je asi týru. To jsem já, pojď. Mají jednoho půl. Jdeš na hit, no. Ty vole. Ten to vzdal. Ty ten bílý. Já jsem... Další typek, ještě někde. Za tebou je. Já to jsi nebyl ty. Já jsem ještě ten za mnou si byl ty. Pojď. Máme ho. To je spíčené. Nice, pekne. Pod toho oranžového. To musí utekať. Co to má za kapy, tyvo? Pod toho. Bože. No ja ho nejdem, toho spančam. Ne. Teď mi hitni tým pančem. Ne, ani za boha. Teraz by to pomohlo. Ja dostanem strašný damage. Má dva životy, ty vole. Ten musí byť tvoj, nice. Ja beriem tohto. Poďa. Oboch nás nemôže ustrieľať. To je... Proč to... Dej sa. Toto je expert. Čau. Nice. Vamos, pičo. Tohle to je... To sú jatka, ty vole, v přímém přenosu. Červený. Jsem dál. Týpek má knockback dvojku. Já tě nevidím. Kompas. Dva jsou tu. Jo. Nice, pěkně ty vole. Hej, nemám potky. Ani já vlastně. Díky. Beží do bordru. Jo, to je dobře. Dobře roduješ. Nepustí ho od bordru. Tlačo do neho. To je ono.
To je ono! Yes! Mi to stejně nevyšlo, mám naše čas. Dobre. Ty pse sú tu, bacha. Mhm. On je dolu. On má, je tady ta past, jo? Bacha na to. Stahuj, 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 nehraj to sám. Bež, bež. Som tu sám na dvoch. Mhm. Máš tam jedna vejda? No, bežím, no. Prečo je po mne? A neviem, čo to všetci po mne nám. Poďo. To bolo unlucky. Ja som mal ten look do riči, mne to nenapadlo. Zakedy uskápe. Dostáva, neurázne. Ja som nevzal šípy. No ty už si nemal šípy. Myslím, že som mal nejaké, neviem. A on to otočil, on to otočil. Nice. Poďo, poď, idete, idete, idete. Dostávaš. Tyvo, ja tu nemám ten luk, tyvo. Dobre, healuj, healuj. Pekne. Nastav si luk. Chudák. Je vodrý. No. Dobre. Strieľaj do neho, nechaj ho v tej jaskyni. Poď ho! Ty veľa som kokot. Veď? Pekný luk. Tieto orci. Nemám potky. No. Tu sú full potky na tej mŕtvole. To je jedno. Ok, unlucky. GG? On nemal potky, ale ja mám potky. Let's go! GG, krásne. Pekne si to poťahal. To bola dobrá hra náhodou. Aj na to, že som skapal, tak ma to proste bavilo. Však si skapal až na konci, no. Yeah. Kolik si mal killu? Kde som to mal? 5. No, a 5, ja a 5 asistov. No, až ja som mal 7 killu. Pičo, muchu tu mám. Ne, tady. A fakt? Ja mám knockback. Zabo. Pekne. Vamos. Čakaj, nie som tam, som pár blokov za tebou. Nice. Som sa sám blok trapol, ty vole. Ja nemám vodu. Pekne. Kurva. Bože. Ičo, Tarzan. Pekne. A áno. Mohl bys mi hodit ten meč? No, už ne. To nevím, jestli dám jako. Já nějak jsem starý do toho všetko, já bych mu očekal pomáčky. Já neuteču. Je tam další. Kevin mám pomáhá. Tak je ven. Kubo, ten tvůj má, je one top. On umře pravděpodobně. Kubo, meč chce nefight, jo. On vám pomáhá. Do piče, on mě, vole, se vyšmíkol do piče. Pěkně. Nice, os. Pojď po nich stál. Já nemám ten meč, dobrý. Já tě dám. Kevin vás nechal. Má to čistě 2v2. Pozor, meč s malou. Oba máte low, oni mají mnohem víc. Ne, kamíček je low. Targetujte ho, oba. Kubo, ty si healuj. Pohodička, mám. Nebo mu dej kombo. Oooos! Velpaj tož. Fíčo, pozor. Kriez na chvilku. Hej. Ne. Ale cyklu mám v ruce, takže se možná může stát, že? To je kokot. Mám ju! Píča. Dobrý, tak si zabijem moušku, no tak ty vole. A on je tu. Zabo. Let's go! GG Magic, GG.
Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like, odber a príď na streamy, kde podobné hry môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.